Čau lidi, tak vás vítám u dalšího videa. Dneska vám povykládám o tom, jak mě kvůli falešnému číslu AHV málem deportovali ze Švýcarska. Takže pokud chcete vědět víc, posaďte se a sledujte. A pokud se vám můj kanál líbí, tak určitě dejte like, subscribe a nastavte si upozornění, abyste už žádné mé nové video nepromeškali. Takže opět vás vítám u mě na terase a tématem dnešního videa bude Alters und Hinterlassene Versicherung, ve zkratce AHV. Jestli jste už o tom slyšeli, nebo respektive ti, co už tady pracujete, žijete, tak moc dobře víte, co to AHV znamená. A ti z vás, kteří ještě nemáte nějak úplně přesně přehled o tom, co samotné AHV je, tak je to vlastně vaše číslo, které dostanete při prvotní registraci zde ve Švýcarsku. Potom v okamžiku, kdy vlastně odcházíte do důchodu, tak díky tady tomu veškerým tím odvodům právě na to AHV je vám vyplácený důchod. Respektive v případě vašeho úmrtí odškodnění pro pozůstalé. Takže vlastně veškeré odvody, které jsou řešeny potom na AHV, tak to je vaše renta v důchodu. AHV je vlastně povinný, jeden z povinných základů prvního pilíře tady ve Švýcarsku, na kterých se stojí ještě spoustu jiných odvodů, ale to dneska řešit nebudeme. Dneska bych chtěl právě řešit to, že pokud jste tady ve Švýcarsku nový, tak je povinností vašeho zaměstnavatele, prvního zaměstnavatele, který vás tady ve Švýcarsku registruje, vám tady to číslo AHV vybavit a zaregistrovat vás. Potom dole v popisku tohoto videa bych vám zanechal odkaz na jednu stránku, kde si právě můžete nechat poslat výpis, můžete si nechat zjistit, u které Ausgleichskasse, vlastně u které kterého penzijního fondu jste pojištění a jaké byly odváděny za vás odvody a jestli je všechno v pořádku. A právě chtěl bych vám doporučit všem těm, kteří jste tady noví, i těm, kteří jste tu už pár let, abyste si to, pokud jste už to neudělali, abyste si to nechali minimálně jednou ověřit a měli jste jistotu, že je všechno v pořádku, že jste regulérně registrovaní a je za vás všechno poctivě a pravidelně odváděno. A ten důvod, proč bych vám to chtěl doporučit, je jednoduchý, protože já osobně jsem měl vlastní zkušenost, kdy všechno nebylo tak, jak vypadalo a hrozilo mi vyhoštění ze Švýcarska. Abych to nějak nakousl na začátek, tak je to asi necelých 6 let pospátku, když jsem tady začal v té restauraci, o které jsem mluvil minule. V tom okamžiku, kdy jsem vlastně dostal svou první pracovní smlouvu, jsme šli na Gemeinde, na místní úřad, kde se zažádalo o pracovní povolení na základě smlouvy, kterou jsem dostal. Dostal jsem pracovní povolení, dostal jsem L-ko, je to povolení na jeden rok. A v souvislosti na to mě musela osoba, účetní, která se o to starala v naší restauraci, mě musela právě zřídit tady to číslo AHV a registrovat mě u toho penzijního fondu. Po registraci vlastně tady to musíte zadat i u Krankenkasse, u vašeho zdravotního pojištění, který si musíte vlastně platit po dobu žití ve Švýcarsku. Po tu dobu, co tady žijete, si ho musíte platit sami. Všechno proběhlo v pořádku, na kartičce zdravotní pojišťovny jsem číslo AHV měl udaný. Všechno bylo v pohodě, žádné problémy, pracovalo se. Asi po nějakých 8 měsících plus minus byla z jistých důvodů naše restaurace zavřena asi na 3 měsíce. A to proto, že byly nějaké problémy právě s odvody, s papírami, papíry s účetnictvím a podobně. A právě po té době, po těch uplynulých 3 měsících, kdy nám měli znovu otevírat, už se o naše papíry, o naše účty a podobně, o naše smlouvy, všechno začal starat nový člověk. A ten právě nás přihlásil u nové Ausgleichskasse a tím pádem nám musel zařídit nové smlouvy, protože všechno běželo na novo.
a poté nastal problém. Z toho úřadu, respektive paní na úřadě, přes kterou se řešila právě tady ta nová osklajka, se nám oznámila, že jeden ze zaměstnanců vlastně by oficiálně tady ani neměl být. A zjistilo se, že jsem to byl já, protože to uvedené číslo AHV, které jsem dostal, bylo falešné. A jak je to možné, že bylo falešné, jsme zjistili potom, co jsme to začali právě tady s tím úřadem řešit. A dopátrali jsme se tomu, že sice mě byla udělaná pracovní smlouva, na základě které mě bylo vydáno pracovní povolení, ale ta smlouva byla jenom jakože. A veškeré výplatnice a oficiální věci, které jsem potom dostával, byly fiktivní. A z toho důvodu, protože, nebo respektive už jsme se tomu nějak přesně nedopátrali, ale bylo to asi udělano z toho důvodu, protože tak jsem dostával výplatu ofic. Rádoby za mě bylo všechno odváděno, co se týče Quellensteuer, co se týče AHV, IHV, PVG a podobně. Všechno mě bylo strháváno z mé oficiální výplaty, ale už to nebylo odváděno. Takže vlastně můj zaměstnavatel ušetřil stovky až tisíce každý měsíc, nebo stovky až nějaký ten tisíc každý měsíc na mě. A já jsem tady v podstatě celý rok dělal na černo, aniž bych o tom věděl. A celý ten rok za mě nebylo nic odváděno, takže ani jsem si po dobu toho necelého roku nespořil vlastně nic na tu svou penzijní kasu. Jo, takže potom, co jsme to řešili, jsme se ptali, jaký můžou být následky. A právě tady to byl ten problém, protože mě hrozilo vyhoštění ze Švýcarska. Vyhoštění se mělo týkat jenom mě, protože všichni ostatní zaměstnanci byli v pořádku. Měli veškeré dokumenty v pohodě, protože už dělali delší dobu, nebylo to jejich první zaměstnání. A bylo mi řečeno, že to vyhoštění může být v rámci 48 hodin až 5 let, že to se bude řešit podle závažnosti přestupku. Tak my se snažili to nějak s tím naším účetním uhrát a snažili jsme se jim vysvětlit na tom úřadě, že vlastně veškeré tady ty problémy stály i za tím, že restaurace musela být po dobu 3 měsíců zavřená a že tam bylo víc problémů právě tady s těmi odvody, že vlastně jsem v tom nevině, že já sám jsem byl celý rok skoro obelháván o tom, že jsem tady oficiálně, mám veškeré papíry, veškeré odvody v pořádku a všechno to došlo do kapsy účetního zaměstnavatele, nevím, nepátral jsem potom. Tak nakonec na tom úřadě teda polevili a souhlasili s tím, že tady můžu zůstat, že nemusím opouštět Švýcarsko, ale s tou podmínkou, že mě bude zřízeno nové číslo AHV, bude provedena nová registrace. Veškerý ten původní rok, co už jsem tady vlastně pracoval, bude jakože neplatný. Takže vlastně po dobu toho roku jsem neměl nárok ani, nebo nevím přesně, ale veškeré ty odvody, co mě rádoby byly strženy, už prostě neuvidím. Vlastně byl jsem tady jakože oficiálně uvedený až o rok později. Jelikož mě hrozilo vyhoštění, tak jsem potom nějak dál nepátral, byl jsem rád za to, že se všechno vyřešilo. Bylo to naprd, protože jsem tady celý rok pracoval a aniž bych věděl o tom, že mě jsou strhávány peníze, které neměli a že jsem si vlastně už ten rok nespořil na ten důchod. Ale nakonec, ať to dopadlo, jak to dopadlo, jsem rád, všechno bylo v pořádku, sice to následovalo spoustou obíhání po úřadech nebo spousty litaček a to z toho důvodu, že jsem musel všude to AHV číslo uvádět nové. Nakonec potom, jak se to všechno vyřešilo, všechno už bylo v pořádku a už jsem tady vlastně mohl oficiálně pracovat. Po nějakom tom roce jsem si nechal tady ten výpis udělat znovu, ověřil jsem si to. Takže tímto bych chtěl pomalinky to mé video ukončit a ještě jednou bych vám chtěl doporučit po shlédnutí tohoto videa, opravdu najděte si chvilku, skočte si na tu adresu, kterou máte dole v popisku a nechejte si poslat výpis vašeho AHV, abyste měli jistotu, že jste tady oficiálně registrovaní a je za vás všechno odváděno. Ještě jednou vám děkuji a jelikož se blíží moje dovolená, tak se u dalších videí budeme nejspíš potkávat ne tady ze Švýcarska, ale právě z Kanady, kde se chystám na dovolenou.
a bude to spíše formou takových cestovních vlogů. A poté, co se vrátím z Kanady, zase se budu dál věnovat tady těm informativním vlogům o Švýcarsku a podobně. Takže vám přeji hezký večer, užívejte si každý den, každou minutu tady a mějte se. Čus.